Dneska čistíme pláže. Jedná se o činnost, kterou děláme v rámci boje proti sinicím, protože bychom byli rádi, kdyby se nám příští rok povedlo udržet sezónu, nebo respektive kvalitu vody v sezóně mnohem déle. Pracovníci nabírají takový ten špinavý lem, který vznikl při poklesu vody rybníka. Výsledkem této činnosti by samozřejmě měly být za prvé čistší pláže a za druhé snížení množství sinic, které by v příštím roce, jakmile se začne oteplovat voda, mohly způsobit opět potíže s kvalitou vody. K této variantě jsme přistoupili, protože těch možností, jak zasáhnout proti sinicím, nemáme příliš mnoho. Tento rybník má odtok do míst, kde jsou chráněné druhy rostlin, a pokud bychom zasáhli nějakým způsobem, třeba chemicky změnili pH nebo cokoliv jiného v té vodě, tak by mohlo dojít k poškození těchto vzácných lokalit. Proto vlastně nemáme moc možností, jak zasáhnout. Varianty, které nejsou chemické, jsou pak velmi drahé s velmi nejistým účinkem, proto jsme zatím přistoupili k tomuto. Dále upravujeme rybí osádku, posouváme vlastně to zastoupení těch bíložravých ryb, které rýjí v bahně, směrem k dravcům, to znamená zastoupení dravců by se mělo zvýšit. A máme i pěkný projekt, který je samozřejmě zatím v plenkách, a to, že by se čistila voda už na přítoku do rybníka, a to tím, že by se obnovily haltýře jako přírodní území, kde se rozlévá voda, to znamená přírodní mokřad, a tam by mohlo dojít k čištění a voda by vlastně přitékala do toho rybníka již čistší.